na tu chvíli. Za devatero slunečními soustavami a sedmero mlečnými dráhami žili kdysi dávno dva premiéři Ain a Kok a jejich žena padná vědkyně Havelková. Dneska vyjde. O mocné špagetové monstrum, kéž bys nám seslalo planetu s nevzdělaným domorodým obyvatelstvem a spoustou drahých věcí, jejich hodnotu neznají. Zdravím vás, moji milí pastafariáni. Rozhodlo jsem se, že vám dovolím ochutnat kousek země. Špagety. Kuku! Ano, a jde. Mám nápad. A jaký? Vzhůru k vesmírné lodi. Dobrá. Vyrážíme. Vydělat peníze, daleko. Aby to nedopadlo jako minule, když jste podpálili půlku vesmírné stanice. Cože? To tak, paní Havelková, minule bylo minule, dnes je dnes, klid. Když se člověk učí, ne? Fajn. Po příchodu Koka a Aina do rakety se díky ní vydali na planetu Rukru. Domorodci jsou velmi divní. Dělají domorodé věci. Takové z pohádky neznám. Ten je ošklivej. Vůbec tady děláte. My? Nemáte vlastní domov. My jsme přišli obchodovat. Jo, obchodovat. Přišli jsme se podívat, jestli byste tady neměli nějaké kameny, kterých máte spoustu a neznáte jejich hodnotu. Všude tady lese, tady to je šutré. To je ono, to je to, co hledáme. Co nejvíc zadarmo. Jo. No, tady s mým společníkem Kokem jsme se dohodli, že s vámi uzavřeme smlouvu, hlavní domorodče. No, vy nám dáte hodně těchhle kamínků a my vás jich na oplátku zbavíme. Prostě budete o pár set kilo nižší. Zní to jako, že bych to na tom prodal. To byla má. Dobře, si s vámi obchodovat, pánové. Ne, tak. Děkujeme. O pár měsíců později se šel Kok s Ainem. Hele, já si myslím, že jsme to zvládli dobře. Jo, to vy si plave, hraje dobře. Plave taky. No, já si myslím. Teda, Koku? Odvedli jsme fakt hodně dobrou práci. Jo. Tímto tě povyšuju na prezidenta. Vážně? Děkuji. Sebe taky, samozřejmě. To je jasný, že jo. Thank you.